Ty píčo. Celý dobrý. Dobrý? Ty vole, co to bylo? Dobrý, tak lehni si chvilku a buď v klidu úplně. Dobrý. Dobrý ti nic? Všechno ty píčo. Počkej chvilku, no nehejbej se teďka chvilku. Dobrý, snižujem. Oh, ty píčo. Debil vole, debil. Oh, ty píčo, au. Ty píčo, au. To je pes. No ty vole, co to stehno? Dobrý stehno. Krávo, absolutní nežku. Ty vole, aspoň jsem to natočil. Vidíš? Já jsem ti říkal, že mi máte říct, že mám něco točit, víš? František řekl, ať ho natočím. Tak jsem ho natočil. Ty vole, dobrý, ale vypadáš docela v pohodě. Nic mi nejde, ale jsem dobitý, kde byl. Au, ty píčo. Škoda, že nemám ten dopad, no, jsi mi tam záletěl. Já jsem si říkal, že zrovna nebudu mít dopad, ale říkal jsem si, že to odjedeš v klidu, tak to nebudu točit. Ty vole. Já se prostě rozjel pomalu a debil, kdybych uhnul, pičo. No a mi se to vůbec netočilo, jako. No já jsem neškup, já myslel, že vole, jako ne, a pak jako, jo, au, ty pičo, au. Já jsem úplně viděl ten první škupek, já do toho molit a no. Flibipu. Ale trošku jsem si narazil pičem, au, ty pičo. Ty pičo, au. Oprka v panku taky celkem.